Věděli jste o tom, že u kamery Niceboy Vega 4K je možné nastavovat vyvážení bílé? Vyvážení bílé vlastně způsobuje, že obraz je daleko kvalitnější a lépe se přizpůsobí daným podmínkám. Aby jsme se k vyvážení bílé dostali, je nejdříve nutné se propojit s kamerou Niceboy Vega 4K s mobilní aplikací pro tuto kameru určenou. Jakmile se propojíme s kamerou s aplikací, tak jdeme do nastavení. V nastavení vybereme položku vyvážení bílé a jak vidíme, hodnota je nastavená na automaticky a my si můžeme vybrat ze 4 různých nastavení. V následujícím videu si ukážeme, jak tato různá nastavení mají vliv na barevnost ve videu. Já doufám, že se vám toto video líbilo a že bylo pro vás aspoň trochu užitečné. Pokud se vám líbilo, dejte nám odběr našeho YouTube kanálu. Určitě se podívejte na náš web www.niceboyfun.cz a zůstaňte nám věrní. Díky, že jste se dívali.